Dobrý den, jsme u dalšího našeho videa a já vám chci ukázat takový jeden triček. Jmenuje se to TNT dělo, jakoby já jsem typnal. To je, když se ho stopnete, tahle F5, hele. Vidíte? Tahle vás to vyhodí. Tak, a teďka si názorně ukážeme, jak se to vytváří. Takže si dáte 1, 2, 3, 4, 7, 8, na 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tohle. Takže 8. Ne, přijde. 6 na 6 kostiček si to dáme. Takže tohle. No, to by mělo být to správně. Ale jakoby ten stone je tam jenom na okrasu, jo. To si nemyslete, že to mám na schválu. To je tam jenom tak. Takže ten stone je asi tak pěkný, no. Co bych pravdu řekl. Ne, je to tak asi obyčejný blok. Tohle si hledáte stone. No, tohle. A, sakra. Promiňte, se to udělal moc velký. A jedno menší. Tak. Teďka si na to zahledáte redstone nahoru. Okolo celého obvodu. Tahle. To si zahledáte takto. Jsem se hledal to tlačítko. Sorry za lagy. Asi vodu si vezmete, vy si vezmete keyboard, pokud nemáte tu human items jako já. Tahle. No a teďka stačí už jenom jedna věc. TNTčka. Oblíbené na těžbu na serverech. Vidíte, teďka to sem spadne a okolo dokola. A my prostě vylítnem. Jo, a to je tak pro dnešek všechno. Pokud budete chtít další videa, tak dejte like nebo odběr. A já budu natáčet další tady ty díly a děkuju a nashledanou.